Jo. A já tam přenáším do domova. Vážení přátelé, já vás srdečně vítám v galerii Prachtického muzea a vítám vás u příležitosti zahájení výstavy obrazu pana Františka Modáka, kterého srdečně vítám zde v Písku. Dovolila bych si přivítat i pana Miroslava Drozda, který nám výstavu uvede. Jsem moc ráda, že tady vidím opět spoustu známých tváří, přátel pana malíře a i těch, kteří tady už i opakovaně vystavovali, a tak jsem moc ráda, že jste opět našli cestu do Písku, do naší galerie a že se opět přátelé sejdou. A já bych tak v úvodu jenom vám řekla takovou zajímavost, co se mi přihodila, protože jsem zvědavá ženská. A tak jsem si říkala, zadám si na Google, na tom vševědu, jméno František Vodák. I učinila jsem. A dočetla jsem se tam vám takovou zajímavou věc. Loňského roku probíhala nějaká vědecké sympózium nebo kongres. A pan František Vodák tam měl odborný výklad o cementu. Ale nejenom o cementu, nějaký epsilon zážení tam byl. Daleko zajímavější je, že když tam jedete ty Františky Vodáky, tak já jsem tam na prvním místě našel nějakého, který rezignoval na funkci zástupce velitele hasičů nějaké hodnoty. A tak se to pokračovalo. Pak byl teprve ten cement. No, tak jako jsem trošku znervozněla. Ale pak, když jsem o tom přemýšlela, tak jsem si říkala, no ale ono vlastně se to nevylučuje. Ta malířská tvorba a ta vaše práce, protože vy tam určitě nacházíte taky určitý dobrodružství a určitý cestičky, které jsou zvláštní a které jsou tak nějak reciproční tomu malířskému. Je to tak vysadní komplementární. Přesně. Jo, no. Ale tak já vám ten cement odpustím. Okamžik, protože nejen teda 50 let těchto obrazů, ale já tady vidím tváře, které znám dokonce více než 50 let, třeba Petra Krále. Další tváře, které mě provázejí prostě dlouhá desetiletí od střední školy, vysoké školy, že jsme přátelé potom. Ovšem, samozřejmě mohl bych tady děkovat všem, kteří se nějak podíleli citově, intelektuálně na těch obrazech, ale já bych chtěl v prvé řadě poděkovat dvěma lidem, kteří mají zásluhu na tuhle výstavu. V prvé řadě
Je to paní kurátorka Mašíková, které nesmírně děkuji, že mě tedy zapůjčila tyhle tu krásnou výstavní síni. A že to je Martinovo víno. A toto je moje víno. Miloče, to je sekíruje cesta. Co? Ještě sekíruje tak. Aha. Vinger. Jaká vás dvě vysoky? Vás dvě. Jsem chodil okolo těch varů. To nějak... Ale já to nevím. Já to nevím.